Čau krosáče, já jsem Sebastián Beko a chci vás pozvat na kemp, který se bude konat na Hálovém mlýně. Budeme trénovat na motokrosové trati ve Smrku. Bude to kemp Libola Podomova a Podomov Brothers. Že bych vás chtěl tímhle videjkem pozvat na motokrosové soustředění, kterého budu součástí. Bude to na Moravě 18. až 21. července, určeno pro děti, mládež a dospělé amatérské jezdce. Řekneme si něco o technice, jak se jezdí na motorce, zacvičíme, dáme dechové cvičení a tak vůbec. Budu se na vás těšit, více informací brzy dodáme. Budeme bydlet na Halově mlýně, kde si můžete jak pronajmout chatku nebo mlýň, anebo můžete uspat v obytňáku. Se nás budu těšit a zatím.